Kolo z hnutí pro pravo 11, já na krátce na jedno téma vašeho dotazu, fond výkupu pozemků. My jsme ani tak neuvažovali o fondu výkupu pozemků, které máte na mysli vy, od soukromých majitelů, i když samozřejmě by to bylo taky velice vhodné, protože z hlediska třeba údržby zeleně a možná teď i nějakého vymáhání od soukromých majitelů nájmu pozemku směrem k městské části by to bylo dobré. Nicméně my jsme tak trochu řešili jakýsi fond výkupu pozemků, které byly prodány městskou částí především v posledních 8 letech panem Leňským. Ovšem samozřejmě vše ztroskotává na penězích, protože když si uvědomíte, že na výkup pozemku 100x100 metrů, které byly prodány developerovi třeba za 2 nebo 3 tisíce korun, tak jejich tržní cena je kolem 10 tisíc korun, takže na pozemek 100x100 metrů potřebujete 100 milionů, takže to se ukazuje jako velice nereálnou záležitostí a je fakt, že po 4 měsících, jak tady pan říkal, pan bývalý starosta Mlynský, kdy už pominula doba hájení a kdy se od nás chtějí výsledky, tak věřte, že v této oblasti, co se týče jednání s developery o jejich zástavbě, nezástavbě těch jednotlivých pozemků, které si nakoupili, tak už se objevují u developerů signály, že by zřejmě měli i zájem ty pozemky zpět prodat městské části. Nicméně samozřejmě ani 100 milionů, ani 50 milionů zatím v pokladně městské části nenajdeme, takže tato ochrana před developery, nebo tento způsob ochrany občanů před developery, bohužel teď nepřichází v úvahu. Tak, technická asi doufám, že to bude k tomuto dotazu, k tomuto kolečku dotazu. Pan inženýr Murčo. Dobrý den, Murčo, ano. Já jenom chci vlastně doplnit pana Vatička, když mě vlastně se ptal, jestli chci být dodavatelem toho herních prvků, dlouší ten zájem nemám. A vlastně, co se týče těch psích luk, neoslovil jsem paní vlastně doktorku kvůli tomu, že já psa nemám, mám děti. A takže vlastně mám hodně dotazů od lidí vlastně z Říš, které vlastně navštěvují, že tam jsou opravdu nebezpečné herní prvky, takže vlastně je potřeba s tím něco dělat, je tam několik let nedosypaný písek a takže proto i vlastně tohleto oslovení bylo. Dostali jsme hodně dotazů, hodně vlastně připomínek, většinou ty e-maily začínaly větou, už několikrát jsem žádal o tohle, jo. Vlastně většinou tím lidem bylo jen odpověděno, že se to opraví, udělá se to. Ve většině věcí se to prostě neudělalo. A co se týče ty psí louky, s tím problém nemám, ale jak říkal pan starosta Štyler, určitě jsou důležitější věci, jako jsou školy a vlastně věci pro ty děti, co tady žijou. Takže to asi všechno, co jsem chtěl říct. Takže děkuji všem za odpovědi, jasné, srozumitelné, vyčerpávající a dávám se panu Gabrielovi.